jaře jsme tady končili, teď je půlka října. Pokračujeme dál, druhou etapu stezky Českem. Chtěli bychom dorazit celou druhou část, to znamená až do Děčína. Dneska teda bychom měli zvládnout z České Jiřetín přes Fláje a končit na Cínovci. Počasí je typicky jak v Krušných horách. Občas prší, mlha. Snad se to trošku probere o víkendu. Tak, přehrada Fláje. Konce i slunce se objevilo. Všude jenom samý les, houba, mokro, bláto. Kopců tu moc není, ale když už, tak to stojí za to. Závěrečný stoupání k Cínovci. Skupina B v těsném závěsu. Pohodička, máš. Zahajujeme druhý den. Před chvílí padal sníh, teď se tady valí nějaká mlha. Zima je teda, že by nastydl lední medvěd. Fouká to, ale má se to odpoledne protrhat, má být jasno. Tak uvidíme. To aktuálně vypadá zhruba asi jako takhle. Takže kdyby bylo vidět, tak z okna hotelu na Pomezí jsme viděli Milešovku. To bylo pěkný. Teď teda nevidíme nic. Ale snad odpoledne možná něco uvidíme. Tak, jsme na Komáří hůrce, což je teda parádní rozhled do kraje, hlavně na Český středohoří. Zase sem dá vyjet lanovkou, která je aktuálně v provozu. Ale předpověď nelhala, krásně se to vybralo. A vypadá to, že odpoledne bude úplně jasno. Tak dneska je to za odměnu. Tady je parádní podzim, krásně se to barví, ty smíšený lesy. Včera jsme se prodírali hlavně teda lesem. Mokrým lesem, blátivým lesem, pustým, hustým lesem, kde jsme nevěděli vlastně nic, kromě přehrady Fláje. Dneska naštěstí jdeme otevřenou krajinou s parádníma výhledama. Sem tam všudy přítomné větrné elektrárny, ale jinak paráda. Ráno, poslední den, vyrážíme, vystoupali jsme na Petrovice, Kněžník. Zima, jinovatka, mrzne, nějakých, typnul bych tak 1 až 2 pod nulou. Ani jsme si nedali ráno snídani, protože nám ve 3 jede co? Protože nám ve 3 jede vlak. Tak, jsme v Labských Pískovcích. Prošli jsme přes Rájec,
ostrov a začínáme stoupat na Děčínský Sněžník. Jako hezký, ale už abych tam byl. Nahoře Děčínský Sněžník. Kouká to, ale výhled je parádní. Tamhle dole na Bořenou.